Dobrý den, já bych chtěl přednést krátce jako předseda klubu za Piráty stanovisko Pirátské strany k dnešnímu jednání u pana Faltýnka, které bylo na půdorysu předsedů klubu. My jsme na to jednání šli s tou tezí, se kterou jsme začali i na začátku, že pokud tady vzniká menšinová vláda a pokud zároveň poslanecká sněmovna má kontrolovat činnost této menšinové vlády, tak by předsedové výboru neměli být primárně z hnutí ANO. Rozhodně by jich nemělo být 7 a neměli by kontrolovat takové klíčové věci, které spadají do biznisu šéfa hnutí ANO, jako je zemědělský výbor, výbor pro zdravotnictví, volební výbor, který bude nominovat členy mediálních rad. Takže proto jsme na tom dnešním jednání požádali hnutí ANO, aby slevilo z toho svého požadavku, že vedle 14 ministerstev chce mít zároveň i 7 výborů. Nicméně vzhledem k tomu, že existovala většina mezi ANO, SPD a KSČM, která si toto nepřeje, tak tento náš požadavek byl zamítnut. Tyto 3 strany trvají na tom, aby byly ty výbory rozděleny podle poměrného klíče, to znamená, aby ANO mělo 7 výborů v poslanecké sněmovně. My jsme nám teda v podstatě vzhledem k té hlasovací mašinérii těch asi 115 hlasů nezbylo, než pokračovat dál v tomto jednání s tím, že toto je výsledek jejich vůle a jejich kvazikoaliční dohody. Čili na nás z toho adekvátně vyšly 2 výbory podle tohoto klíče, který nám v podstatě vnutilo ANO, SPD, KSČM. A to jsou výbory, jak už bylo dříve oznámeno, pro veřejnou správu a regionální rozvoj, kde bude, do jehož čela bude kandidovat náš předseda dr. Ivan Bartoš, a dále výbor pro životní prostředí, do jehož čela nominujeme inženýrku Danu Balcarovou. Dále jsme na tomto jednání představili také nominaci našeho místopředsedy do čela poslanecké sněmovny. Představili jsme tedy tohoto kandidáta prostřednictvím jeho životopisu všem předsedům klubu a požádali jsme je o podporu našeho kandidáta do čela poslanecké sněmovny. Na tom jednání zazněly také výhrady k obsazení některých výborů ze strany například SPD, byla tam vznesena námitka, že kandidát SPD nemá určité bezpečnostní záruky k tomu, aby stanul v čele bezpečnostního výboru. My jsme si k této námitce připojili, nicméně opět tam jaksi byla synergie mezi ANO, SPD, KSČM, takže tento kandidát má být zvolen do tohoto výboru a je to samozřejmě jejich plná odpovědnost. My pro tohoto kandidáta hlasovat nebudeme. Dále jsme diskutovali způsob nominace bezpečnostních komisí, kde zazněl opět ten princip ze strany ANO, že trvají na tom, aby tam měli počet zástupců podle poměrného zastoupení, což znamená, že tam budou mít velmi blízko nějaké většině v těch komisích, které vlastně kontrolují činnost vládních agentur. To je věc, se kterou my se úplně také stotožnit nemůžeme. My si myslíme, že by ty komise měly být nominovány na základě politické dohody, která bude vycházet z toho, že ty komise mají být složeny tak, aby v nich měly většinu opoziční strany, tak, aby skutečně mohly kontrolovat vládu, tak, jak to odpovídá principům demokracie. Co se týče těch místopředsedů, tam bych ještě doplnil, že Pirátská strana nebude podporovat do funkce místopředsedů poslanecké sněmovny kandidáta SPD a KSČM, a to z důvodu, který jsme už zveřejnili v naší povolební strategii, se kterou jsme šli i do těch voleb, že tyto 2 strany považujeme za nedemokratické. A abych připomenul, tak SPD vůči nám vedla i poměrně agresivní kampaň, která byla založena na nepravdách a na šíření strachu a nenávisti. Takže tohle je stanovisko z toho jednání z naší perspektivy a nyní bych vás poprosil, pokud máte nějaké otázky, tak je velmi rád zodpovím. Dobrý den, Karolina Janíková, Česká televize. Odcházíte tedy z jednání spokojeně, připadly vám tady 2 výbory, vy jste o nich už dříve mluvili o tom, že to jsou v podstatě vaše priority.
My úplně spokojeně neodcházíme z toho důvodu, že si myslíme, že ten systém, jak byl nastaven, ANO, SPD, KSČM, tak nepovede k tomu, aby poslanecká sněmovna efektivně kontrolovala vládu. Protože hnutí ANO na jedné straně bude mít ministra zemědělství, na druhé straně v čele výboru pro zemědělství bude pan Faltýnek, takže ta kontrola toho třeba systému nastavení dotací nebo jiných aktivit ministerstva zemědělství tam bude velmi oslabena. To samé si myslíme, že se týká toho zdravotnického výboru, volebního výboru, který bude nominovat zástupce do mediálních rád. Na druhou stranu, jak všichni víme, tak ty výbory jsou složeny na základě zákona poměrným způsobem, takže se nemůžeme vyhnout tomu, že ty strany, které ve volbách uspěly, tak v nich budou mít většinu a nyní tvoří nějakou kvazi koalici ANO, SPD, KSČM a my samozřejmě tento výsledek voleb respektujeme. Na druhou stranu by nám opravdu přišlo lepší, aby ten předseda byl z opoziční strany a ANO vzhledem k tomu, že má 14 nebo bude mít 14 ministrů, netrvalo na plném obsazení předsedů výboru. Ano, prosím. Možná ještě se zeptám, jak vy říkáte na to, že vy budete mít stejně předsedu vlastně jako třeba komunisté, kteří mají mnohem méně tady poslanců. Tak samozřejmě je to nespravedlivé, že my jsme měli mnohem lepší výsledek ve volbách, větší podporu občanů a KSČM na základě toho, že uzavřela tu nějakou opoziční smlouvu s ANO, tak dostala o jeden výbor víc, který ve skutečnosti náležel jiné politické straně. To si myslím, že tady ANO vlastně samo se usvědčilo z toho, že porušuje tu svoji povolební rétoriku, že nerozděluje ty výbory ani poměrně, ale dává ty výbory ve prospěch politických stran, se kterými má uzavřeny zvláštní dohody. Tam vlastně byl i zajímavý okamžik, že když jsme se ptali SPD, jestli teda proč nepřistoupí na tu naši myšlenku, aby víc vedení výborů připadlo opozici, tak uvedli, že to pro ně není výhodné. Takže předpokládám, že mají nějakou výhodnější nabídku od hnutí ANO. Tak ano. Co se týče dalšího potom průběhu z ustavující schůze, očekáváte, že teď, nebo i potom těch dalších věcí, které budete řešit na schůzích další, očekáváte, že potom to jednání už to bude lepší ten průběh, že to se nebude opakovat ta situace z pondělí? Vzhledem v tom systému, který byl nastaven těmi stranami, které drží většinu v poslanecké sněmovny, to znamená ANO, SPD, KSČM, oni se dohodli na nějakém systému, nám nezbývá, než to akceptovat, protože mají většinu hlasů v poslanecké sněmovně, tak s těmito východisky my jsme se následně dohodli i na tom počtu členů jednotlivých výborů, takže předpokládám, že o tom už se nebude vést taková vášnivá diskuze, jako se vedla u předsedy mandátového a imunitního výboru. Na druhou stranu si myslím, že se povede poměrně vášnivá diskuze o osobách některých místopředsedů poslanecké sněmovny a také nás čeká samozřejmě později diskuze v rámci potvrzování předsedů jednotlivých výborů. Takže tam si myslím, že ta diskuze bude zajímavá, ale to bude až později. Nevidím žádné další dotazy, takže dovolte mi, abych vám poděkoval za pozornost a popřál hezký víkend. Naschledanou.